Prosím vás, já dneska nemůžu dělat zprávy, protože já jsem dostal velmi zajímavou hračku. A bylo by škoda vám to neukázat. Já jsem to nestihl teda prostudovat, už když jsem to dostal, ale jmenuje se to Psí hovínko. Zdá se mě to moc dobrý a jestli dovolíte, tak já bych si to před váma zkusil. Tady mám návod a já bych to podle toho návodu zkusil udělat, protože takovou hračku jsem ještě neviděl. Tohle to je pejsek, to je jasný. Tak, to je odměrka. Odměrku mu dám, předpokládám, do pusinky. Tak. A teď píšou. Dejte pejskovi přesně vytvořenou formičku a potom vezmi kost a pomalým točivým pohybem zatlač krmivo ještě dál. Kostička je tohle. Tak, já mu ji zatlačím ještě dál pejsáčkovi. Tak, kam až to jde, podívej se na obrázek. No, tak to dostal všechno už snad. No, teď se asi... Pozor, a teď to hlavní. Tohle to hovínko a hopla! A je to pejsek! To pochopte, že o to bych vás nerad připravil. Tak, tady pan Odvárka, prosím vás, je. Dobrý.